Zderec, vítejte zpátky u Frostpunku. Přestože jsem už hlavní kampaň dohrál jak za adaptaci, tak za pokrok, tak ještě pořád zbývá nekonečný režim stavitel Utopie. Původně jsem plánoval hrát Cult of the Lamp, ale bohužel ty zmetci vydali další patch, takže teďka budu muset upravovat češtinu. No což, co se dá dělat, takže jdeme na to. Teď jenom jakou si vybrat tady lokalitu. Náhodný zdroj a poloha podoba ledozemě, geotermální ložiska a omezený palivo. No radši bych si teda náhodný zdroj podoba ledozemě, jo jasně. Počáteční přístup k ropě, ale málo dalších zdrojů, velká plocha, skvělé výchozí zdroje, omezené množství uhlí, takže bych dal asi kráter, hodně umístěný zdroje. Tady není napsaný, že by byla náhodná ledozem. Hojné, ale hodně vzdálené, obrovská rozloha. Nemělo se mě větší brudké větry a stín, bohaté zdroje však představují lákavou. Tohle bych možná bral ten horizont. Náhodný výběr získat zdroje podoba ledozemě, lesy a ropa, ale chybí železo. On je zajímavý, že nemusíte vůbec jako mít dřevo nebo kovy, prostě se to furt bere jako materiál jenom. Tady to vypadá, jako kdyby tady měla být. No, tady to vypadá, že by tady měla být jednička, ale není. Geotermální ložiska, já nevím, jak dlouho to totiž vydrží, ty geotermální ložiska jsou omezený. Půda rozpraskla, ozahřila, malá oblast ne. Tak já teda jdu do té, přístupné jsou lesy a ropa, hojné, ale hodně vzdálené. Tak já jdu na horizont. Tak, teď jakou si vybrat skupinku. Myslitelé, lordi a jedna je náhodná. Tyhle komunity mají jenom jednu ideologii, zatímco frakce mají tři. A tady se tyhle ty lordi mají třeba tradici, obchodníci mají přínos, dělníci asi rovnost a tak dále, tyjo. A většinou jsou proti sobě, no. Kolonizují ledozemi, zřídili na té kolonie vyrábějící jídlo, rozvíjí metropoli, navíc obyvatel hlavního města, zajistí obrovské zásoby paliva, zboží a materiálů, Hledáme to kolonizaci ledozemě. Tady je zajímavé, že si můžu vybrat. Já si to teda můžu vybrat takhle, ale je tam jenom pár kombinací. Dám teda náhodně a obtížnost budu hrát úředník. Ať to nemám tolik těžký zase. Režim přeživší, to nechci. Takže jdeme na to. Konec světa lidi mění. Nás změnil. Kdo teď jsme? Sběrači. Přirození přeživší se přizpůsobili. Drsný podmínkám ledozemě. Strojníci. Potomci skupin, které postavili původní města a udržovali jich stroje v chodu. Lordi. Samozvaní dědicové významných rodů a strážci tradičních povinností. Vybrali jsme si tě za našeho správce, aby svedl město v době hrozícího přelidnění a obývajících zdrojů. Všichni s nimi o lepší budoucnosti. Jak by měla vypadat, na tom se nemůžeme shodnout. Jo, napětí stoupá, radikále se začne ozývat. Budeme tvořit světlou budoucnost. Takže tam budu mít tři frakce, což je docela drsný. Oproti základní hře, kde jsou jenom dvě a už tak dělají dost problémů. Začíná budování zaslíbené země. Po letech, když jsme jakž tak přežívali, nám dochází zdroje. Musíme expandovat, musíme budovat základní infrastrukturu a začít zkoumat lepší metody. Potřebujeme také radu, která bude hlasovat o společných pravidlech. Musíme se naučit žít společně, abychom nezemřeli v osamocení. Některé suroviny lze skladovat, jasně. Tak, jo. Ledozem samozřejmě ještě neznám. Tady jsme úplně na planině, to je docela zajímavý. Tohle je teda centrální čtvrta, je takhle celá, jasně. Divný je, jo. Produkuje nějaký jídlo, teplo a přístřeší i zboží, okej. Okay. Má jeden slot, tady je generátor, jasně, tam asi budu mít na výběr, jestli generátor budu vylepšovat, nebo na tu geotermální energii a adaptaci, teď si nejsem jistý. Takže, sběrači jsou adaptace, takže jsou v podstatě jako ledozemci, OK. Strojníci jsou technologický pokrok zaručuje přežití, jsou novolondýňané, to mám stejný jako předtím.
A lordi chtějí tradice. Blbý je, že později tam budou ty frakce a ty budou trošku radikálnější. Zřiď hustě obydlenou palivovou kolonii, materiálovou kolonii a takhle, že je budu muset ovládat najednou. OK, tak to jsem si možná nevybral úplně dobře ten cíl. Každopádně, kolik mám? Prefabu mám 1500, teplonu málo. Tady je uhlí. Já bych totiž chtěl mít ty nekonečný uhelný ložiska. A ty nekonečný zdroje jídla. Ne, ne, ne. Já to chci hrát tak, jak jsem to hrál. Mně nefunguje escape. Mně normálně nefunguje klávesa escape. No. To abych si koupil novou klávesnici v tom případě. Já tam dám ten cíl, že mám zvýšit počet obyvatel hlavního města. Aha, větrný vrchol je jednička. Takže mi to jenom blblo. Ne, tak funguje. Funguje escape. To asi byl jenom nějaký bug. Tak, horizont. Zase náhodně. Občan. Rozvíjí metropoli, bude prostředící budoucnost. Dáme to rozvíjí metropoli, ať máme hodně obyvatel. Ne, funguje escape, funguje. Uf. 50 000 obyvatel hlavního města, to je docela dost. Myslitelé, ty jsou rozum, jasně. Strojníci, ty jsou zase pokrok a tradice. Takže tady proti sobě jde rozum a tradice, to je blbý. Předtím jsem tam neměl nic, co by šlo proti sobě, ale tak aspoň to bude trochu výzva. Tak, ok, tady máme teda uhlí, k tomu bychom se měli dostat jako první prefaby, až budou potřeba, samozřejmě musím si dát pozor, aby mi nedošly, to bych pak nemohl postavit ani tu těžební čtvrtě a musel bych rozebírat. Tak, takže to hlavní je teďka jídlo. Doufám, že mám dost materiálu natroše na odklizení dvou oblastí. Tohle je blbý, že to, pak ta čtvrtě je taková dlouhá a blokuje hrozně moc prostoru. Materiály pak tam taky, ale přímě řečeno bych teda měl asi odklidit prosto místo až sem. Okay, tak teplony mi pomalu docházejí. A teď teda zajistit to bydlení, že? Tak blízko generátoru, kde je teplo. Není tady teda žádný místo, kde by to mělo bonusy, jenom tady je vystavené větru, aha, tady je ropa, tady mám rovnou ropu, to je dobře. Takhle, aby ty čtvrtě byly blízko generátoru a generovaly teplo. Teplo mi za chvíli začnou hned docházet, ano. Tak, teď postavit tu radu pak. Tady teda potravinářskou čtvrť. Tady to je blbý, protože tam tu potravinovou čtvrť stejně nebudu moc postavit, aby to pokryla celý. Tak, takhle, 1, 2, 3. No, takhle no. A aspoň bude ze začátku efektivní. Teď teda... Tady těžební čtvrť, protože mi uhlí za chvíli dojde. Musím se rychle dostat k té ropě. Jo, když si vyberu, že generátor bude specializovaný na ropu, tak vlastně nebudu moc uhlí vůbec používat. Leda na skapalňování, což je taky možnost. Tak, obytný čtvrtě ze začátku stavit hezky blízko sebe. Já tam nevidím. Tu potravinovou čtvrta už se staví. Jo, nejdřív co musím udělat je vlastně rozšířit tu obytnou čtvrť a dát tam výzkumný ústav. To je důležitý, abych mohl vůbec cokoliv zkoumat.
Zima se zvýšila na znepokojivou úroveň. Jo, už na tom makáme, už na tom makáme. Teď teda tu těžební čtvrť, nebo ještě jednou. Dobře, ať tady tu těžební čtvrť můžu rád na všechno. Ať vytěžím všechny ty prefabrikáty, ještě nemůžu vyrábět. Centrální čtvrtě žádný nevyrábí, to bychom museli přijmout ten zákon. Minus 10, to zatím moc nestačí. Materiály už taky docházejí tady. Dobře, uděláme tady ještě jedno ložisko materiálový. Na extrakční čtvrť. Pomalu mi docházejí teplony. Tak, teď teda ten výzkumák. Nedostatek vlastně materiálu vede k tomu, že je, tyve, co tam je, že je vyšší znečištění, protože se všechno víc porouchává. Tak asi bychom ze začátku měli vyzkoumat ty uhelný doly, co? Uhelný důl s odstřely nebo uhelný důl se šachtami. Víš, stejná poptávka po materiálech, menší. Asi to znečištění, já nevím, to znečištění se dá relativně dobře omezovat pomocí těch věží, že? A navíc tohle má vyšší produkci, takže vezmu tohle. Já vím, že umírají, už na tom pracuju. Ale ty teplony by mě mohly vyrazit dech. Tak. Jenom 184, to je málo ze začátku. Takhle. Tam bylo něco, co jsem ani neviděl pořádně. Co jsem si nepřečetl. Máme tu stanici, kde jsou teda materiály, včetně pár nekonečných ložisek. Řekněme si ty nekonečný ložiska byly lepší, protože ty kolonie nikdy neprodukovaly dost toho. Na druhou stranu samozřejmě ty kolonie dávají obrovský bonusy. Ale jo, už to chápu. Ten bonus dostala jenom tahle čtvrť, protože to bylo sepjatý jenom s jedním místem. Teď už ho budou mít i tyhle ty. Takhle ano. A pak asi ty bioodpadní skleníky. Jídla máme relativně dost, ale taky nám eventuálně dojde. O která ten průmysl. Pracovní síla mi taky pomalu dochází, to je nepříjemný. No nic, pak postavíme rovnou tu radu už asi. Tak, uhelný důl s odstřely bych tam radši dal rovnou. Jsem bez teplonu. Můžu jim něco slíbit na oplátku. Pokročil uhelný důl, mechanizovaná pila, chemický skleník bohužel neslíbím. Já chci ten bioodpadní. A ten je na adaptaci, takže tady to nebude mít vliv na to, no. Fakultní nemocnici pak klidně vyzkoumám. Ze začátku je dobrý, že se ty požadavky týkají hlavně, nebo ty sliby týkají hlavně toho, co vyzkoumáte. Pila nebo mechanizovaná pila. Jako tyhle ty budovy jsou efektivnější, ale zvyšují znečištění dost. Dobrá, co teda nejdřív navrhnout? Přísady do jídla, které byly člověké přísady. Nemocnost se zvyšuje, efektivita výroby jídla během klidného počasí, 31, tady tohle by prošlo.
Neexistují předpokladem definované normy na výrobu zboží. Efektivita. Poptávka se snižuje, to by bylo asi lepší. Máme trošku problém s nemocností, takže bych asi dal tu karanténu. Poptávka v přístřeší nevadí. Tak a rovnou teda můžu asi vyjednávat. Lordy, můžu něco slíbit, aby zákon svědomitá mládež, učňovská praxe v rodině. Tohle bych asi vzal, tohle se mi zdá jako dobrý. Dobrá, nechám je, ať si vyberou, o čem se bude hlasovat. To můžu udělat hned, hned si s nima zlepšit ty vztahy. Ha, 69, lol. Takže nemocnost by to mělo trošku snížit. Pořád je ale nedostatek jídla. Ale jídlo nám tak rychle nedochází, ani materiály. Pak teda asi tu fakultní nemocnici vyzkoumat. Tady máme teda uhelný důl ze začátku. Je to kriminalita. Znečištění roste. Se zimou je furt problém, protože máme nedostatek toho přístřeší. V tom případě teda... Okay. Budu muset teda... vybrat ty teplony ještě. Blbý je, že mi to snižuje i tu důvěru, že jo? Hádám, že když poklesne příliš důvěra, tak je hlasování o důvěře. Sem pak dám tu mechanizovanou pilu. Jo, to bych mohl taky rozšířit, ale... tak. Mně docházejí totiž prefabrikáty. Můžu to rozšířit taky. Jsem úplně sembra, budu prakticky bez teplonu. A zatím jich nemám skoro žádný příjem. Jasně, že dali tu učňovskou praxi v rodině. Tak hlasujeme. Povinná školní docházka urychluje výzkum. A na druhou stranu, když jako přežijete to kritické období, tak výzkum za stolik nepotřebujete. Nebo ve smyslu, že stejně vyzkoumáte všechno, co je potřeba. Tak. Co teďka teda? Na jak dlouho máme jídlo? 66 týdnů, takže můžu vyzkoumat tu fakultní nemocnici, aby mě měli rádi. Fakultní nemocnice je super. Protože... má sice trošku vyšší požadavek na pracující, ale zvyšuje rychlost výzkumu. A běžná nemocnice tam ta za stolik jako nefunguje dobře. Přímě řečeno bych asi měl postavit ještě jeden výzkumák, co? Případně se začít probojovávat k té ropě. Tady jsou ještě nějaký, tady je geotermální oblast, ale já na geotermální oblast tuším ani nemám. Jako jestli si vyberu cestu boje s smrazem, tak geotermální energii mít nebudu. Žádná prevence nákazy. Ve smyslu, že když už nemáme žádnou nákazu, to je ono. Ale ono zatím jí snižuje jenom ta podporovaná karanténa, takže kdybych ji odstranil, tak to zase stoupne. Jo, už je to tady, už nemám prefabrikáty. Existuje vůbec nějaký způsob, jak těžit prefabrikáty rychlejc? To bychom museli dát tu komunitní službu, aby vyráběli prefabrikáty, což asi udělám, jestli to bude dostupný. Přeměna odpadního tepla, nic. Cizinci, práce, tady tohle, práce pro komunitu. Produkuje malé množství prefabrikátů.
A nebo od kontrolu teplovodu, abych neměl takovou spotřebu tepla. A teď stejně chci vyzkoumat ten skleník. Jo, jasně, zase tyhle ty zmrdice zneužívají situace. Vzhledem k tomu, že mám zvýšit počet obyvatel hlavního města, tak bych asi měl navrhnout ty cizince, že jo? Ale já potřebuju tohle, potřebuju ty prefabrikáty teďka, tady nemám jich tolik zase. No, možná jsem měl radši dát slib, takhle snad to vyjde. No, ty vole. No, ještě že tak, ty vole. Mechanizovaná pila mi taky kurví znečištění. Tak, teď jsem vyzkoumal tu fakultní nemocnici, že jo? Zateplení obydlí je důležitý ze začátku, tohle. Aha, počkat, proč nemůžu mít? Já nemám nikoho, kdo by chtěl adaptaci, a tak mám jedinou volbu, že budou ropný čerpadla, jo? Ale kur bude to dělat znečištění. No, každopádně teď chci ten... Já nemám bioodpadní skleník, to je možná tenhle ten. No, nemám nikoho, kdo by chtěl adaptaci. Takže mám v podstatě jiný budovy. Oni ty budovy jsou vždycky tři. No nicméně tenhle ten vyrábí víc jídla a neprodukuje znečištění. Takže proč ne? Tak já teda mezi tím udělám tu další obytnou čtvrť. Jeden, dva, tak, takhle. A pak bych měl vyzkoumat ty uzly. Výborně, materiálu je přebytek, to bych asi měl postavit i průmyslovou čtvrť, mám dostatek. Jo, postavím průmyslovou čtvrť v blízkosti těžební čtvrti, to je optimální rozložení. A budu tam vyrábět zboží, protože zboží je teď nedostatek. A mohlo by to zvyšovat kriminalitu. Ty vole, ale ta spotřeba je pořádně velká. Ne, tak odněkud. Průmyslová čtvrť, těžební čtvrť, divný. Jsem myslel, že toho bude víc teda. Tady máme fakultní nemocnici, ale to stavit nemůžeme. Jenom by teda zrychlila výzkum. Postavil jsem dva ty výzkumáky, nepostavil. Tady jsme už v plusu. Jo, za chvíli nám poklesne teplota. Jasně. Jasně. Budeme se tím zabývat. Hned to navrhnu. Vůz populace se mírně snižuje. Kriminalita se zvyšuje. Tak, podíl aktivních pracovníků se průběhem času zvýší, příjem teplonu. Potřebuju ty teplony. Tohle potřebujeme, takže snad mi to schválej, myslitele. Možnost ovlivnit program schůze. Zákon osvobozená mládež nechci, ale klidně jim dám možnost ovlivnit program schůze. Pak můžu zase někomu jinému slíbit, že pro ně něco udělám, aby hlasovali proti jejich návrhu, lol. Já mám plán. Já jsem Dutch Vanderlind. I have a plan, Arthur. Tak, důvěra je vysoká, to je dobře. Mezitím teda nemám pracovní sílu. A těch teplů je taky minimum. Jo, matku nepustili dovnitř. Tam je pak možnost to upravit, že pouštíte dovnitř s rodinama.
Hej, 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 proč stavíte? Já jsem chtěl tohle. Sudový skleník, ten pak hned vylepším, jinak mi dojde jídlo. Jo, nemám pracovníky. Tak je asi pomalu čas, aby jsme se prokopali k okraji města. Tady jsou materiály, takže musím jít sem. Tam rovnou plácnout logistickou čtvrť. Počkat, až trošku stoupne počet obyvatel, už by mělo být... Už by měla být ten další check, ne? Kdy tam přijdou další. Ok, někomu teda. Jo, problém je, že nikdo nechce, já nebudu mít ty filtrační věže s mechem. Nemám, no. Mám filtrační věž. Znečištění se snižuje. Když to tak vypadá, tak tohle nemá žádný efekt. Bohužel ta s tím mechem snižuje znečištění výrazně, to je fajn. Takže asi vezmem tuhle tu, no. Je, to jsem se jich mohl zeptat, jestli jim to nemůžu slíbit, ale to je jedno. Ty vole, ale jestli mi to jídlo dojde, to bude blbý. Co udělají lordi, když budou spokojení? Jo, to vlastně dělají frakce. A přichází legionáři. Snahy o rozvoj města a učňovská praxe v rodině. Lordi a strojníci, aha, oni můžou jít dva. Lordi a strojníci 600 vytvořili novou frakci. Ti do disciplinovaný rovnostáři se považují za přední linie ve válce proti velkému mrazu. Chtějí pokrok. Jasně. Cení si soudržnosti a tradice a nové členy nabírají z těch nejnezlovnějších osob ve městě. Nemají v oblibě povolit vstup produktivním cizincům. Jo, chtěli by, aby mohli jít všichni, no. Organizace pro nábor strážců, zvýšit množství prefabrikádů. OK, to je cool. Snaží se prohlasovat hromadně vyráběný zboží, povolit vstup všech cizincům. Ježíš, já bych potřeboval ty zpracovávací pohřby. Takže frakce budou asi jenom dvě, myslitelé udělají, nevím jestli myslitelé budou chtít, asi budou stát proti ním, takže budou chtít adaptaci. Ale je otázka, jestli mi to dá možnost vyzkoumat ty mechové věže. Dárcovský pohřby. No, legionáři budou nasraný, ale dárcovský pohřby jsou důležitý. Aby byly rychlejší výzkum a nižší nemocnost. No proto. OK, těžební čtvrť už je mimo. Prefabrikáty, ty vole, já nemám prefabrikáty, bacha na to. Je tady ještě nějaký ložisko, budeme je muset začít vyrábět asi. Ale do té doby teda... To vykopeme tady, abychom mohli postavit další. Výborně, 1000 lidí se k nám přidalo, super, super. Asi teda schválím, aby mohli jít všichni sem, protože ten příjem teplonu je malej. Čekáme, až se tam udělá to odklízení. Kolik sudový skleník. Jo, to jídlo, měl jsem málo jídla. Jsem teda tu logistickou čtvrť. No a těch prefabů je furt málo, takže vedle toho další extrakční čtvrť, ty vole. Ne, nemůžu, protože nemám dostatek místa, i tak rejta. Je, já jsem to nevybral celý. Dívá se, jak legionáři opuští ústav. Pořád se mi dívají pod ruce, každý den za mnou chodí, otravují a pořád se raději ptají. Co teď děláš? Co se radši vydal ty DU výzku? Proč se přerušili přípravu zákona, o které to včera mluvili? Chtějí ovlivňovat naši práci.
Ten není jako zcela optimální. Bohužel tady mi za chvíli to začne docházet. No nic, je čas se probojovat k té ropě, no. Tady odebereme tohle a jdeme dál. Ta extrakční čtvrť. Na prefaby teda. Tak, a můžu jít dole do země. OK, myslitelům bych mohl něco slíbit. Vyzkoumat, postavit, experimentální léčba. Osvouzenou mládež nechci. Experimentální léčba, to jsou ty... Ne, to ne, ne, to ne. Tak něco legionářům slíbit. Že by mi pak mohli vyrobit ty prefabrikáty, že jo? Ano, větrací věž rozhodně postavím. Všichni provádí údržbu, poptávka po materiálech se výrazně snižuje. To není špatný, to bych asi bral. Jo, ale to je ta komunita, ne? Jedno vyzkoumám to stejně. Jo, povinnost údržby a nic jiného tady nemám. Protože to je asi daný jinou ideologií. Kolik by mě stála ta větrací věž? 300 pracovníky a stojí teplony. To větrací věž teda postavím, ta je důležitá. A pustíme se pak teda do té přípravy té ropy. Tady je to smrtelný, tam nejdeme. Jídlo. Jdeme nejdřív sem. Tak, příští výzkum nám teda tu ropu. Většina řemeslnice si pořád dělají legraci. Jo, jasně, učňovská praxe dává dětem budoucnost, přesně tak. Hezky makejte, smradi. Navrhovaná akce pro legionáře, přislíbit hromadně vyráběný zboží. Přijmi nařízení a prosaď. Tady je to trošku zdvojený, ale řešení problému jménem Teplon. Já nevím, co se myslí tím Teplon, jako hýtnout? Těžko říct. Tohle teda navrhnu, když jsem jim to slíbil. Ano, hromadně vyráběný zboží. Tohle by asi bylo trošku lepší, ale tohle podporuje víc frakcí. Nebudeme nikoho odsuzovat. Lordi, co by chtěli. Vyzkoumej a hlasuj výzkum. Já teď potřebuji vyzkoumat tu ropu. Tak prostě hlasování na slepo. Snad to vyjde, 36. Takže zboží je teď trošku efektivnější. Já teda potřebuji se prokopat k té ropě a udělat její výzkum. Nejdřív teda výzkum ropy. A až potom výzkum těch ropných čerpadel, že bude generátor fungovat jenom na ropu. Větrací věž to snižuje, ale ne tak moc. To rychle, protože nám asi dojde to palivo. No a potřebuji tu ropu. Začneme těžit ropu a o to se to bude všechno odvíjet. To je jediný ložisko ropy, co tady je. Ty geotermální energie asi nemůžu... To asi nemůžu před ropou. Nebo nevím. Musel bych vyzkoumat ty adaptivní čerpadla. Všichni provádí údržbu, oni ten zákon hned navrhli. Aha, tak geotermální elektrárny můžu. Dáme frakovací ropný čerpadlo, to je efektivnější. Stojí to 100 teplonů, to je nepříjemný. Ale já bych sem dal rovnou těžební čtvrť, ale nemám pracovníky.
Teď už pracovníky mám. Jo, tam je problém, že to je vystavený větru, takže tam bude vysoká spotřeba tepla, ale co se dá dělat? Změnit zákon, aby rodiny zůstaly pohromadě. Sakra, zase mi dochází, jo? Jídlo. Výborně, máme ropu. Takže... uhlí nám furt dochází, protože se asi prioritně spaluje. Je takhle, já nemůžu vůbec používat ropu, jo? Což já nemůžu vůbec používat ropu. Jo, adaptivní čerpadla. Tohle je ale hodně nepříjemný. Že jo, protože já teďka nemám... To nepomůže ty extra směny. Nechám o tom hlasovat, ale já bych spíš potřeboval, aby se snížila poptávka po teple. Tohle nepro... Ty vole, ono to prošlo o jeden hlas nebo o dva. V tom případě teda můžeme oslabit tady tohle materiální čtvrť, tohle je plné centrum zásob, takže nám stejně vydrží. Postavit teda ještě jednu těžební čtvrť na uhlí. Je blbý, že bude muset ten generátor fakt předělat, aby pracoval jenom na ropu. Shromáždění frakce, poskytněte mi teplony, prosím. Uděláte prefabrikátu. Prefabrikáty. Děkuji. Ok, tak jsem v plusu, ale ne jak dlouho. Tak teď se rozhodnu, jestli udělat to zateplení. Nebo Ripley Stark je chlap. Proteané, takže ty chtějí adaptaci. Město se mění. Založili jsme tu rodinu, narodili se nám děti. Dřeli jsme jako ostatní, abychom pomohli městu. Ale teď tihle legionáři chodí kolem a říkají lidem, co mají dělat, co si mají myslet. Jejich slova jsou však naprostá hloupost, jdou proti všemu, kým jsme. Já, my si to nenecháme líbit. Sázce osud našich dětí. To my vytečíme cestu našemu městu. Tak. Myslíte ale to, že novou frakci, tito vědecky založení, jo, chtějí adaptaci. Tito vědecky založení racionalisté usilují o evoluci podporovanou přínosem. Přitahují lidi, které nejvíce láká odnos k adaptaci, kdyby si to mělo vyžádat obětování končetin nebo života. Nemají v oblibě, bla bla bla. Dětství povinná škola, takže adaptace, přínos a rozum. Koordinovaná péče o pacienty. No, to není dobrá frakce. Navíc jsou hned radikální, jo? Taky deradikalizujeme. Zkoumáme experimentální léčbu, až potom. Takže, teď už budu mít přístup i k těm adaptačním strojům, i k těm adaptačním technologiím. To je asi dobře. A hlavně musíme teda udělat ten generátor. Vyznačen směr k obrovskému zdroji materiálu. Tady ano. Vyznačit naše mapy. Vzít jádro. Ano. Propojit s deskami. Tady je uhlí. Uhlí můžu jenom skapalňovat. Já potřeboval bych ropu. Dobře, snad mi bude ze začátku stačit ta čtvrť tady na tu ropu.
Směny přizpůsobený počasí, nemocnost se snižuje, snížená poptávka po teple. No jo, no jo, já to vyzkoumám. Ty vole, ale už jsem jim toho slíbil docela dost na to, že teďka potřebuji vylepšení toho generátoru zajistit. A je, za chvíli dochází uhlí. Blizzard dorazí za 80 týdnů. Tady těch blizzardů bude víc, v základní kampani může být jenom jeden. Jo, už tady mám adaptivní čerpadla. Generátor může provádět pohánět ropa, uhlí nebo pára. To je těžký, protože ty adaptivní čerpadla jsou dobrý, pak se dá vylepšit jeden, ale tady pak je to mnohem efektivnější, řekl bych. Já jdu na tu, hele, jdu na tu ropu, snad mi nedojde. Není tam specifikovaný siak s zvýšenou účinností. No a když jsme u toho, tak teda by to chtělo, no chtělo by to výzkumný ústav, ale nemám tolik lidí teďka. V tom případě to tady zruším a vstavím novou obytnou čtvrť. Ty vole, že mě fakt dojde jídlo za chvíli. Propojit s teskami, ale uhlí bude k ničemu. Leda na skapalňování. Ale měl bych už mít ten mršinový skapalňovač. Mimochodem, budu už teďka mít ledozemě, město. Už tady je filtrační věž s mechem. No, znečištění se výrazně snižuje. A ještě má ke všemu nižší poptávku po teple. To musím vyzkoumat, ale už jsem rád, že mám přístup ke všem těmhletěm technologiím. Tak a teď jim teda udělat ty výzkumy, který chtějí. Bo tepla už je nedostatek. Frakovací čerpadlo můžu tam dát. No nejdřív teda vylepšíme ten generátor, pak se uvidí. Prefabrikáty, ajajaj, nemáme prefabrikáty, bacha na to. Prefabrikáty už mám. Nemám pracovníky. Zdroje budou zaslány do města. Jo, tak tady jsme teda se teda pustili do toho, to je dobře. Okay, tak teď mi to zase nebude stačit, jo? Teď mám málo materiálu, málo všeho, jenom to jídlo. Okay, tak teda v tom případě stačí plus jedna. Vylepším ten generátor. Zatím posílit tohle. OK, tak uhlí tolik potřeba nebude. Takže teď teda rozšířit tu těžební čtvrť, vyžaduje prefabrikáty. Předpokládám, že i to frakovací čerpadlo je bude vyžadovat. Jo, vyžaduje, to je nepříjemný. V tom případě teda posílíme tuhle těžební čtvrť. Sud s vepřovým. Jo, splň aspoň jeden požadavek aspoň pěti komunitám a frakcím, OK. Těžbu už teda můžu zase posílit. Co stanete? A teda... A
Nám to zateplení obydlí, jak máme nižší spotřebu tepla. Jo, on přijde, ten Blizzard ten přijde docela brzo. Blizzard s křehkým dřevem. Výrobu materiálu z mrhle se bude obtížnější. Aha, to je zajímavé. To je zajímavé. Ty vole, snad ho přežiju, nemám zásoby, musím si naskladnit zásoby, jestli mám ten Blizzard přežít. Ty vole, já nestihnu tu experimentální léčbu. Sakra, já jsem myslel, že mám víc času. No, bude na ně muset, budu jim muset slíbit něco dalšího a tentokrát už to splnit. Změny přizpůsobený počasí, nemocnost se mírně snižuje. No, efektivita výroby se mírně snižuje, to mi zase tolik nepomůže. Takže to neprojde. Dobře, vyzkoumáme osvobozenou mládež. Tyba, to je na 20 týdnů, tohle je ještě víc na sere. Já bych tedy chtěl spíš tu svědomitou, ale hold, oni chtějí osvobozenou, no. No, teď budou nasraný, že neplním sliby. Tohle se spíš přijme, takže to vezmeme. Jsou na mě nasraný, takže mě nemají rádi vůbec. Je, už nepořádek shromáždění. Co dalšího teda? Měl bych asi dodělat to zateplení. Když tady za chvíli už budeme mít... Hele, jo, můžu dělat i to vytápění osídlení, nejsem omezený. To je dobře. Trvalý základny. Výrazné snížení základní potřeby tepla. To uděláme, to je pasivní výzkum, ten skoro žádný pasivní výzkumy tam nejsou, jenom zpřístupňují nový budovy a tak. Já teď nemám dost pracovní síly. Prefabrikáty už zbývá jenom na 18 týdnů. Co se dá dělat? Potřebujeme hlavně naskladnit teďka i... To potřebujeme, no. To teda potřebujeme. Takže ještě jeden skleník v tom případě.
osvobozená mládež. Přístupní důvěra se mírně zvyšuje, snižuje příjmy teplou. Dobře, když chcete, tak si to prosaďte. Tohle asi projde. Kýdle je teda výrazně v plusu, materiály bych pak mohl posílit. Musíme přežít ten první blizzard, tedy na 20 týdnů. Jo, tady to je... Je to zmrzlej les, bude mít málo dřeva. No, to je nepříjemný. Si budu muset postavit ještě jednu ropu. Takže to by mi fakt nevystačilo. Případně generátor klasicky přetížit, ale to by nevydrželo na celou dobu. Nemůžu se tomu uvěřit, fakt tomu nemůžu uvěřit, myslel jsem, že správce není tak měkký. Když zpratek zlobí, dáš mu pořádný výprask na nějaký pamlsky. A když tihle zavšivení pro tebe nekopou nožičkama, dostanou co chtějí. No a my se taky umíme pěkně vstekat. Ježiš, nebuď zase vsteklej, bro. Jo, jasně, připravujou protesty. Program zaměstnanosti mládeže, že stojí teplony, komunitní rodičovství. Komunitní rodičovství je hrozná hovadina, ale dobře. Už jsou taky radikalizovaný. Je, už to začíná blbnout. Uvěznit militanty. Prioritní mateřství. Jo, jasně. Hlídková strážní věž. Ta je nejlepší, ta dává nejvíc strážních jednotek. Postavit nějaký hub už. Údržbu, že jo. Dám ty topný uzly, jak máme nižší spotřebu tepla. To všem produktním cizincům, jo, jasně. Všechno špatně, prostě co udělám, tak je špatně. Moc to teda nesneklesla ta spotřeba. Jo, proteánu musím tenhle slib splnit, jak už na mě budou fakt nasraný. Fajn. Zrovna přišli lidi, super. Fakultní nemocnice mi zrychlí výzkum, což se taky chodí. Tak, tady už je ovšem. Nemám tady žádný další zdroje. V refabu budu muset postavit další průmyslovou čtvrť. Ale to až po bouři asi. Bude to chtít rozšířit tu čtvrť. Aha, to už nemám. To nejde. Počkejte, já tady mám jenom dvě místa, kde můžu... Ty vole, jenom dvě stanice tady na průzkum. Fakticky jenom dvě, ale to je fakt hrozný. Jo, počkat, adaptivní čerpadla, to nemůžu. To generátor nefunguje na to. Nezvládne přijímat teplo už z toho. Ale jenom dvě stanice a proč nemůžu postavit další?
No. Proč nemůžu postavit další mezistanice? To budu mít hrozně málo průzkumu. Hele, tady jsou ještě prefabrikáty. Ty jsem si vůbec nevšimnul. Divný. Jo, musím tady očistit tyhle ty budovy. Teda ty čtvrtí, abych tam pak mohl postavit další uzly. Mezi tím se teda musíme dostat k těm, aspoň k týdle, tomuhle ložisku železa. Avantgarda, příjem teplonu se výrazně snižuje. Ne, je mi líto. Všichni provádí údržbu. No a ta kontrola teplovodu, tu bych potřeboval, teďka potřebuji ty prefaby. Tak nám protáhnu možnost navrhnout. Tak když máme ty nemocnice, tak už to asi není potřeba. A tohle neprojde. Dojde mi to, no. Je tady nekonečný ložisko, ale na to bych potřeboval udělat ty hluboká čerpadla. Ale tady asi můžu v obojí, ne? V tomhletom scénáři. Můžu. Stejně tak můžu... Jako samozřejmě už je pozdě na to, abych ten generátor vylepšoval na všechno, ale je tak dobrý, no. Asi už bych měl začít vynalézat ty továrny. Okay, těžební čtvrt je pryč. Jsem bez prefabu. Nebo jsou ještě nějaký tady nahoře, mám takový pocit. Jo, nějaký jsou ještě tady nahoře. Žádáme, aby deradikalizovali legionáře. A teď teda ten první whiteout. Dostám další čerpadlo. Geotermální elektrárny nefiltrovaná, no vyrábí páru, ale k čemu nemůžu, že jo? Jako samozřejmě logicky by se pára dala používat rovnou k topení, ale takhle to tady asi nefunguje. Výrobní linka, to má doslova horší požadavky, ta mechanická továrna, ještě je továrna druhotný suroviny. Jo, ta vyžaduje méně materiálu, ale víc pracovní síly a zvyšuje nemocnost. Ok, vyzkoumám tu.
Vidím jim asi dodatečné směny. Možná bych měl vyzkoumat víc uzlů, ty na údržbu, abych měl menší spotřebu materiálu. Tak, bouře zasáhla město. Jídlo je v plusu, materiály docházejí. V tom případě tedy... Tady, tady mám. Postavím teda tady těžební čtvrť, než mi materiály dojdou. Už došly! To, ok, tak to bylo hodně rychlý teda. Kolik, jak mají nízkou efektivitu? Hrozně. To je všechno zmrzlý les. Už tady není další ložisko železa. V tom případě, abych teda vyzkoumal ten lepší důl, ne? Tvar na kompozity se hodí víc, když nepotřebujete ropu k těžbě. Aha, tady jsou dvě budovy nazvané stejně, ale mají jiný efekt. To jedno bude asi jako chemická slévárna nebo něco takového. Víc materiálu, ale zvyšuje znečištění. Znečištění mi nevadí, protože budu mít ty filtrační věže. Trochu víc. Dokonce se tady už může vyrábět. A pak vyzkoumám tu filtrační věž s mechem. Ta bude důležitá. To je nejefektivnější z těch budov na čištění vzduchu. Tak, materiálu je zase dost. Ty vole, tady se to poškodilo brutálně. Těžební čtvrť, nula prefabrikátů, rozebereme, ano. Tady máme ještě jedno ložisko, které můžeme využít. Ale spíš to bude chtít tu mechanickou továrnu, abych mohl ty prefabrikáty už vyrábět i zboží. Teď jsem měl tu údržbu. Ok, první blizzard jsme teda přežili. Ale ještě teďka dvakrát poklesne teplota. Tak, legionáři bych si měl předcházet, takže jim zkusím něco slíbit. Vyzkoumat továrnu automatizovanou slévárnu, počkat. Ne, ta slévárna už byla dostavená, no nic, tak dobře no. Dvacet týmů.
Tady už je to vyčerpaný, jo. To je hustý teda. Je to nebezpečný, ale já to... Tady je ropa, tak jo. Sice budou zraněný, ale to se dá dělat. Odkud mám příjem toho uhlí? Tady je ještě nějaká těžební čtvrť na uhlí, nebo co? Zase připravují protesty. Ano, zařízení na opětovné využití odpadu chci. To je užitečný. Ještě sběr odpadů, zvláště ani skladuje odpadky, to je takový základní basic. Tohle je recykluje. Možná bych tu automatizovanou pracovní sílu připravit měl. Tady je teda ta druhá část na tu logistickou čtvrť. Už zase začínají protestovat, jo? Ono si za efektivitu chci, takže ty vyzkoumám. No, teda musím postavit tu slévárnu. Druhou. Je blbý, že až ji budu muset zrušit, až dojde to ložisko. Je tam sice nekonečný. Ne, tam není nekonečný ložisko. Tak to je asi jenom mělká sloj. Je tady nekonečný ložisko dřeva. Jo, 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 rozsáhlý zmrzlý les. Ježiš, oni mi vyzrušili výzkumák. Ach jo. Zlobíte, hrozně zlobíte. Oni si dají požadavek, abych něco vyzkoumal a přitom mi zablokují výzkumák. Po dalším nárůstu pracovní síly teda postavím další logistickou čtvrť. Znečištění je akutní. No, bude to chtít tu věž. Dobře, ropa, to chci. Ještě nemám Skyway. Zatím to nepotřebuji, až budu mít Skyway, tak to tam dám. Takže, protesty už skončily. Musíme hlavně postavit pár dalších obytných čtvrtí.
trvaná karanténa, poptávka pro... Napětí se snižuje, napětí nemáme. Tak asi někoho nechám navrhnout, no, zkoumáme budovy. Takže nemá moc cenu nikomu nic, takže nemá moc cenu čekat, až se dodělá ten výzkum. Oni hlasujou teda oni. Povinná škola. Výzkumu se snižuje, příjem teplonu se snižuje. No, jako to učňovskou praxi v rodině bych chtěl radši. Takže dáme, takže požádáme myslitele, aby neblbli. Proč furt chtějí stavit další nemocnice? Ale jako zrychlou výzkum, tak asi proč ne? Tady teda materiály můžeme nechat, aby jsme měli volnou pracovní sílu. Mám teplony. To se dá hned vyřešit. Jo, tu filtrační věž s mechem postavím. A jednou mi chybí prefabrikáty. Továrnu na druhotný suroviny další v tom případě. Teda ještě pak jednu těžební čtvrť, až budu mít materiály, ale zase mi chybí pracovníci. Zařízení na opětovný využití odpadu pak se mi bude hodit. A teď spíš potřebuju tu obytnou čtvrť, na kterou nemám pracovníky ani teplony. To je nepříjemný. Ty vysutý dráhy z KV, ty jsou užitečný. Stály se mírně zlepší, proč ne? Jo, ale pracovní sílu mi to trošku dojebalo. Všude to vyžaduje 25. Tady jsou ale přeživší, tak jdeme tam, i když to je nebezpečný. Doufám, že ty dechtový jámy půjde vylepšit. Teď máme dost na údržbu, tak co se děje? Jo, tady už je další blizzard. No. Začíná mi trošku docházet. Jo, ještě to snižuje znečištění. Produkuje to materiál, snižuje to znečištění. Tak, výborně, Skyway nemůžu je postavit, protože tam je průzkum, ale to nevadí. Tak tady se to moc nepovedlo. Jasně, rovnost. Jdeme cestou k rovnosti. Tak, co bych jim mohl slíbit? Jestli bych chtěl nějaký zajímavý výzkum. Postelítková věž, vyzkoumat. To asi ne, sorry, jako...
prioritní mater, týrus populace se snižuje. Brzo bude nutný teda tavení hlubinných ložisek. Přebytkují injektory. Čím víc zvýší až o 15% efektivitu. Efektivita výroby se zvyšuje. Co udělat, si vole? Co udělat? Jo, recyklace tepla nebo tepelné přetížení. Já bych dal upřímně řečeno spíš recyklaci. A na druhou stranu zase efektivita výroby. To se hodí, že jo? Ale nižší spotřeba zase mě nebude, nebudu tolik závislý na těch venkovních koloních. Jo, dáme recyklaci tepla. A, podporujou mě. Pracovní sílu, prosím. Trošku blbý, že tady hluboká úrodná půda tam je, ale mám tady ještě někde nějakou další úrodnou půdu a nemám dost pracovní síly. Hele, mám. Tak, je tady ještě někde něco? Tady je ještě jedno ložisko jídla, taky nekonečný. Rovnou to navrhli. To bych chtěl, takže tady si to zkusím vyjednat. Větrací věž ne, mechanizovanou pilu taky ne. Ale no tak. Komunitní akce, financování projektu, zákon. Komunitní rodičovství. Hlídkovou strážní věž postavím. Ta se bude hodit. No, moc to nepomohlo, ale co? Co za další výzkum? Stavení hlubinných ložisek už já už ho udělám, ano. Nečištění se zvyšuje, nevadí. Jo, já jsem tady chtěl dát tu ektupru logistickou, že? Abych mohl udělat nějaký další výzkum. Jo. A taky potřebuju to centrum zásob paliva. Musím ho dát sem, bude trošku... Hele, blízký centrum zásob paliva, mý víc jich bude mít nižší požadavky na pracující, to je dobře. Ačkoliv tam jde hlavně o to skladování, že jo. Materiály, super. Hrazený tábor, pozvat je k nám, 2000 populace, super. Tohle teda propojit přes Skyway, ať máme hodně paliva, ať máme dost paliva. Super. Tam pak budu moct udělat i tu kolonii.
Čus Tondo Barté, čus. Ale všude to vyžaduje 25 týmů. Tady dole byla jedna. Budou zraněný, ale to nevadí. Jo, a tu žrádelní čtvrť. Nemůžu, jo? To je nemilé. Teda... Okej, sem dáme tu jídelní čtvrť. Tohle pomůže s teplem trochu. Ta geotermální oblast. Jo, já to neměl na maximu, ale i tak to nestačilo. Oni už přišli, to je dobře. Tady to funguje, takže máme víc ropy. Pilíř pokrok, fajn. No a tahle hra se totiž odehrává v alternativní kontinuitě, kde byl posestaven analytický stroj, mechanický počítač poháněný párou. Takže to funguje trošku jinak. Steampunk v podstatě. Ty vole, to je lidí teďka. Ale pořád je potřeba víc a víc ubytování. Jo, mě... Co mi chybí? Proč jsem to nemohl postavit? Prefaby mi chybí. No. Továrna druhotných suroviny tady mám hodně. V tom případě to chce další průmyslovou čtvrť. Ale to musím tady... Musím tady pro ně na ní udělat prostor. Já se nezkoumám dlouho. Pokročilá ropná čerpadla se taky budou hodit eventuálně. Ale nejdřív teda to logistický zázemí, ať máme víc týmů ledozemě. Musím postavit to nezbytný, ať jich mám co nejvíc. Protože tady mám málo míst na stavění těch budov. Organizující schromáždění navrhují ideje, doschválit špičkový dělníci. Inspirovat výzkumných nařízení na vlastní pec, předložili městu nový pracovní model, špičkový dělníci. Já nevím, protože ty špičkový dělníci jsou jako, má to nějaký neblahý vedlejší účinky, pokud vím. No, doskoumejte to. Jo, ono se to jenom nezobrazovalo chvíli. Tak, takhle. Teď teda tu obytnou čtvrt tady. Ještě udělat menší vykopávky. No dám, postavím i to skladiště těch materiálů. Ať je můžu skladovat díl. Postavit fakultní nemocnice. Dobře, dobře, ale... Jo, i prefabrikáty dali dohromady. Tak to jo.
Teď mi zase chybí pracovníci pro změnu. Asi teda ten dispatching tepla, ať zvyšuje. Dobře. Já bych potřeboval něco, co by mi dalo víc pracovníků, přímě řečeno. Spíš tu strojní, ale. Dobře, jak to zase někomu dám, ať si hlasují o čem chtějí. A je obřadní pohřby. Jo, podpořil svůj osobnostní růst, tohle teda. Já jsem kliknul na... jo, dobrý. Můžu to zase zrušit. Tak, takhle. Já jsem prostě ze zvyku kliknul na pro, no. Uf. Je mi líto, ale tenhle druh pohřbu prostě potřebujeme. Bohužel to je ale jenom dočasný, že jo? Ta zaměstnanost mládeže. Jo, a teď teda udělat ty obytné čtvrti. Tady bude hodně tepla. A taky musím vyzkoumat ten obytný blok vlastně. Protože tohle teďka nemá vůbec žádnou potřebu tepla. Jo, teď z toho bude těžit i tadleta, a teď i tadleta. Doufám aspoň. Ne. Nebo ono se dá rozšířit dvakrát, takže je to stejně jedno. Všichni provádí úžasně snižení napětí a méně účinné. Zákaz účastí dětí, rodiče by se měl soustředit na své povinnosti. Jo, řev a jekot, rodiče pořád běhají se svými dětmi a nic nedělají. Snižuje napětí. Já už jako tohle budu moct změnit na to, aby tam dělali něco jiného. Aspoň teda, ať to snižuje napětí, ano. Je. Musím se pustit do tohohle konečně. Nepotřebujeme uhlí, zaznamenat směr. Tady je ropa, jdeme tam. A vysu tu dráhu teda taky. Už ne, už tady to nebudu dělat. Teď je fakt potřeba vyzkoumat něco, co mi dá další obytné bloky. Dotovaný bydlení Vistoma, tohle je hustý, tohle je jako dotovaný, no, ale to je blbý, protože to snižuje příjem teplonu, kterých mám málo, takže dám teda tohle.
úplně basic. No tak jako ty teplony. Možná je to jedno, protože stejně by to jeden příjem teplonu. No to jsem asi neměl vyzkoumat tohle. No nic, vyzkoumám, je to dotovaný, ať toho nemusím stavit tolik, ať toho má efektivitu. Nevíc, za chvíli přijde bouře, takže potřebujeme vyřešit problém s tím ubytováním. Šestý pokus je kouzlo. Počkat, proč to není opravený? Jsem si jistý, že tohle už jsem hlásil. Vlastně já jsem si to od té doby nestahoval. Jo, teď je tady to bydlení pro pracovníky, to se dá stavit, to se dá stavit v jiných čtvrtích. No, dám ten dotovaný. Okej, další továrna na druhotný suroviny teda. Dáme ten tepelný dispatching. Akutní znečištění. Chybí mi teplony, tak je vyberu. Tam mám místo na jiné věci. Trošku mi klesne příjem teplonů, ale to se nedá nic dělat. Jasně, ti nejlepší. A asi už bych měl jít na ty vylepšený čerpadla, co? Tak je tam ještě to pyrolytický čerpadlo, to je extrémní. Pokročilý frakovací, ano. Aha. Bouře zahalující slunce. Naštěstí jídla máme... Jenom na 18 týdnů a pak už nebude. Ty vole. Jsem se moc nepřipravil, no. Snižuje nemocnost, nevadí. Musím to tady teda posílit. Minus 26, to už je lepší. Musím sem postavit centrum zásob jídla. Furt zapomínám na to, že mám posvysílat ty výpravy. Nech to jámy, tady je ropa, to se bude hodit. Propojit cestou, zde můžeme založit kolonii. OK.
Teď je všechno zablokovaný, jo. Nemůžou opustit město. Stejnou materiály nám vydržej. Když mám teda efektivitu toho jídla, tak to chce ty pokročilý skleníky. Výroba jídla. Sudový skleník má vyšší efektivitu na výrobu jídla a... Jo, ale má vyšší potřebu tepla. No to se nedá nic dělat, vyzkoumáme to. Blok dotovaného bydlení, které nemáme problém s ubytováním. Tak to je zajímavý, velmi výrazné snížení vytrací věž, ale filtrační věž s mechem má jenom výrazné snížení. Možná to máme blbě přeložený a ty filtrační věže s mechem snižují míň, jo. Ve městě město, že se to jmenuje město, to je dobrý. Radikální zákon, dobře, tak si to prohlasujeme teda. Smolík, neprošlo vám to. Správce do tvé kanceláře se dostavili zástupci frakce pro TNS oficiální stížností. Víme, že jde o zjevnou manipulaci, řekl jeden z nich. K čemu je nám přidělení agendy, když naše návrhy nikdy neprojdou? Tento proces a rada postrádají smysl. Obvinují radu z falšování hlasování, aby jejich agenda byla vždy zablokována. Požaduje příští zasedání proběhlo bez zjevné manipulace a trvají na svědné hlasování. Vždyť jsem nic nezmanipuloval. To je zkrátka demokracie. Vyjednávání řízená jo, jasně. No, proč ne? Proč mi to zase dochází? Dobře. Bouře dospěla ke svému konci, tak teď tady musím dát to hluboký ložisko. Vrcou na mě nasraný lordi. Tyhle jsou na mě nasraný taky, co? Prioritní mateřství tedy vyzkoumáme. A už to hned navrhli. Dáme to středisko údržby, ať se nesníží, jak nemáme takovou potřebu materiálu. Jo, generátor už je. No a teď se to vypnulo.
Nainstalujeme. Ježiš, ty proteány jsou furt nasraný, to je hrozný. Jo, to chceme. Zařízení na opětovné využití odpadu. My jsme měli trochu materiálu navíc, protože nám docházejí. A sníží to znečištění, což se taky hodí. Jo, musím vyslat týmy. Nezbytný logistický zázemí postavím samozřejmě. Restartuj počítač. Proč mám restartovat počítač? Tam asi bylo jenom slovo restart, že jo? A proč si to někdo vyložil jako, že máme restartovat počítač? To si nepamatuju, že bych to překládal já teda. Ty vole. Já bych je poslal do nebezpečného. Do nebezpečí. To bych byl zlej, ale... Tady je tý ropy nějak málo. 106 týdnů. Prioritní mateřství, no. Ty vole, to zase budou všichni fňukat. Ježíš, ale tohle znamená, že bude méně pracovní síly. Ale to je nemilý. Hodně nemilý. Efektivita všude klesá. To spotřebá ropu, já ropu potřebuji na jiné věci. No je to z tý průzkumníků, aby se rychleji zkoumalo a nebylo nic, nebylo to tolik nebezpečný. No, co to nezbytný logistický zázemí? To by se ke mně nejdřív musel někdo přidat. Tady tu těžební čtvrť potřebuju. No dobře, tak takhle teda. Tohle mi vyžaduje jádro, který nemám. To je nemilý. Jo, jasně, vím, ustupuju lidem, co křičej, máme jít zmlátit a tak dále. Jo, jasně. A stejně za chvíli začnou zase protestovat. To už furt po mně chtějí tu konzervativní léčbu, jak ji teda vyzkoumám. Jo, imunita strážců. No nic, hele, pro dnešek teda konec. Já půjdu vyřešit ten Cult of the Lamp, abych to mohl Lukasovi ještě dneska poslat a zítra to když tak zahraju. Takže Frostpunk, snad se dostanu nakonec. Mimochodem, jestli jsem správně pochopil ty texty, tak tady máte určitý časový limit. Nevím, jak je dlouhý, ale řekl bych, že to bude takových 50 let přibližně, protože že jo, je to limit, jak dlouho může být správce naživu, což bude tak 70-80 let a jestli se stane správcem ve 30, tak ten stres, že jo, a tak, to by ho usmrtilo rychle. No nic, uvidíme. Tak čus. Ale je tam možnost to prodloužit, ale nevím, jak dlouho. A taky nevím, za jakou cenu, že? No, uvidíme. Přenést jeho vědomí do mechanického počítače možná? Ty vole, to by bylo děsivý. No nic, tak se uvidíme zítra. Čus.